neviděl. Nebyl, protože jsem byla ve městě. Jo, jasně, že byl ve tvým okně. Jo, ale to šlo tam, ale jenomže já jsem šla ven, víš. A to se tam ještě nebyla. Jo, takže ty jsi tam byla, teda ty jsi tam šla, byla, že jsi šla ven a ty najednou tam nebyla. To je jak Chris Angel, vole, najednou se něco objeví a hned to zmizí. No, a chodí po umyvadle. Chris Angel, až Říkám, to by bylo takový, mama by si šla a já po té vodě, tak po té voně. Bych levitoval. Ty jo. Gumovi čuráci letí. No, tak to Roberta, Sabina nestihla, musí hned jít. Co se snažila? asi nám jí běhat. Jo, viděl jsi, jak ona běží. Ona se šlapá. Viděl jsi, jak ona běží. Ona se hroší na silnici. No, spojnici. Jo, takže je to pravda. Teď to Sabina potvrdila. To je pravda. Je. To je pravda. Že gumoví čuráci letí. To je pravda. No, je to pravda. Víš, co? Jo, nic. A taky by mě zajímalo, proč mi furt nevěříš. No jo, že se nebaví s tím jmenou šlatoré, jo. Nevěřím ti určitě, no. Sabina, že jsme dneska byli celý den. Byli jsme s nima, nebo jsme jeli? Ve Vaškový prdeli. Jeli jsme na náměstí přeobjednat dort. Prej, nechuj, Sabina, kde jsme dneska byli? Přeobjednat dort. Dneska jsme byli ve městě přeobjednat dort. Ne, asi. No jo, asi. Já jsem řekla. Prej. Jsem řekla objednat dort a ona řekla přeobjednat dort. To je rozdíl. Já tě natáčím celou dobu. Jo, to ani Ty 2 minuty. Ty krov, můžeš natočit zase můj plagát, který jsem načal v popelnici. Ty jsi ten bezděk, se hledá v popelnici plagáty. No, hypostar, jo. Hypo se postral. Já budu mít jednou svůj ten. Vidíš to? Vidíš tu holku, to je pěkná, co? Jo, a tady s tomu jsem utrchelku. Ty krávo, ty třepelky, to je kovboj, ty vole. A čum na to, jak si drží ještě ten pásek. A kde má pištoli? Kde má čuráka? Kde má gumovýho čuráka? Jo, aby se Vaško přesně. To je gang hroch. Jo, ale čum, jak jde ten směr. A jak se to řekl, jak už toho táčí? Jo, protože ne teda v zastávku, kde se sejdete. Hroch, mravenec a žirafa. Tak ne? To je daleko. Ano, my si navážíme si mohli, takže čau.